pane prezidente, paní Klausová, pane hejtmane, zastupitelé, dámy a pánové. Dovolte mi, abych jménem svým, abych jménem města, ale především jménem boskovických občanů, srdečně uvítal v Boskovicích pana prezidenta Václava Klause s doprovodem. Je pro nás o to zvláštnější, že je to druhá návštěva prezidenta v novodobé historii Československa a českého státu, protože první oficiální návštěvu zde provedl v roce 1929 pan prezident Masaryk, čili máme podruhé v historii možnost tady uvítat pana prezidenta. Takže vážíme si toho velmi moc. Jsme, jak možná víte, na takové velké třídenní návštěvě Jihomoravského kraje na pozvání pana hejtmana. Vážené dámy, vážení pánové, milé děti, milí poskovičtí, jsem moc ráda, že mohu doprovázet mého muže nejen po cestách zahraničních, ale hlavně při těch našich po celé České republice. Pan hejtman to vybral, že jsme přijeli do Boskovic. To je přesně to, co teď říká pan prezident. V těch místech, kam se mi podařilo pana prezidenta a paní Libii dostat, tak tam to je zásluha na prvním místě pana prezidenta, že tam chtěl jet. Protože já jsem také rád a velice si vážím této návštěvy Jihomoravského kraje, takže v každém případě se přišli sem podívat a sem poučit. A já si dovolím, pane prezidente, říci, že jsme vás sem přišli přivítat a podpořit. Já jsem se jenom usmíval, když pan hejtman říkal o tom, že co se podařilo, tak za to může prezident a co se nepodařilo, za to hejtman. Pane hejtman, já vás můžu ubezpečit, že za těch 15 let toho listopadu 89 skoro v naší zemi to bylo pořád, takže za všechno mohl Klaus. Jo. Takže já mám pocit, že to by byla výjimka, že by to tentokrát tady zrovna při té návštěvě bylo trošku jiné.